Tak nahráváme. Super. Tak, zdravím vás při povídání o mé pouti do Santiago de Compostela. Ráda bych vás seznámila s tím, co jsem zažívala, prožívala, co pro mě znamenala cesta do Santiaga, jak jsem se u ní cítila a jaké procesy, k jakým procesům docházelo při té cestě a ráda bych nejdříve pár informací o historii jak poutě, tak města Santiago de Compostela. Tak jestli dovolíte, tak svatojakubská cesta je cesta svatého Jakuba. Španělsky se řekne Camino de Santiago a je název historické sítě 12 poutních cest, které vedou k hrobu svatého Jakuba, staršího v katedrále v Santiago de Compostela ve španělské Galicii. Trasy jsou vyznačené moderními turistickým značením a většinou procházejí historickými poutními směry. Ve zdejší katedrále v Santiagu jsou uloženy ostatky svatého Jakuba, Kristova učedníka, jenž za svého života údajně kázal v Hispánii. Po své mučednické smrti pravděpodobně roku 44 byl pohřben v Jeruzalémě, ale později byly jeho ostatky dle různých legend v různých dobách a různými způsoby přeneseny do Španělska a konečně pohřbeny na tehdy pustém místě dnešního Santiaga. Místo bylo poté na několik staletí ztraceno, až byl hrob s pravděpodobnými ostatky svatého Jakuba znovu nalezen 25. července 1813. Na místě Jakubova hrobu byl nejprve vystaven prostý jednolodní kostel, jež se poměrně brzy stal poutním místem. Se vzrůstajícím významem pak byl kostel několikrát přestavován, poté při nájezdu Maurů v roce 997 byl zničen a v letech 1075 až 1150 byl na jeho místě vystavěna současná trojlodní bazilika. Apoštol Jakub starší žil v letech okolo 8 až 44 a uvádí se mezi prvními učedníky Ježíšovi, skonal mučednickou smrtí jako první z apoštolů. Jeho jméno se rozšířilo po celé Evropě a zejména v Anglii se stalo jménem mužských potomků anglických panovnických dynastií a svátek slaví 25. července. Na našem kontinentu je mu zasvěceno více než 2000 kostelů a celá dvacetina je v Čechách a na Moravě. Dodnes toto jméno je oblíbeným křestním jménem a Jakub je vedle svatého Petra, Pavla a Jana nejslavnějším apoštolem. Teďkom něco k Santiago de Compostela, kde toto město je od roku 1982 hlavním městem autonomního společenství Galicie a provincie A Coruña. Zaujímá asi 220 km čtvereční a bydlí tam kolem 100 000 obyvatel. První doložená pouť do Kompostely se uskutečnila 951 roku, kdy ji vykonal francouzský biskup z Lepuy. Podél cesty byly postupně vstyčovány orientační kameny, kamenné kříže, boží muka a upravovány studánky, a vznikla síť 12 cest, které vedou z Itálie, Francie, Portugalska. Dále byly zřizovány kaple, kostely a kláštery, které poutníkům poskytují azyl. První manuál pro putující pochází z již 12. století, kdy jej pravděpodobně sepsal Aymeric Picot, papežův sekretář pod názvem Liber Sancti Jacobi. Rukopis obsahuje kázání, zprávy o zázracích a liturgické texty spojené s osobou svatého Jakuba. Dále se zde nacházejí trasy, popis tras, umělecká díla, které lze spatřit po cestě a zvyky místních obyvatel. Symbolem kamína je hřebenatka, která vznikla již ve středověku, nebo se stala již ve středověku. A
již ta skutečná nebo vyobrazená na poutním odznaku. Někdy proťata dvěma poutnickýma holemi, dále nádoba na vodu vyrobená z tykve, klobouk se širokou krempou proti slunci, pláštěnka se širokým límcem a poutní hůl z větve s vyřezaným prstencem a kuličkou na konci rukojeti. Od roku 1987 je platný systém značení pomocí směrových šipek, značek se symbolem svatojakubské mušle a žlutých šipek. Zájem o svatojakubskou pouť začal velmi prudce vzrůstat koncem 80. let 20. století, k čemuž přispěla pouť papeže Jana Pavla II. V roce 1982 a následně i fakt, že roku 1993 byla svatojakubská cesta zapsána na seznam světového dědictví UNESCO a její nové značení bylo podpořeno grantem Evropské unie. Santiago de Compostela je kancelář poutníků, která vede podrobné statistiky o poutnících. A pro zajímavost, třeba v roce 1970 bylo zaznamenáno 68 poutníků, od roku 1980 209 poutníků a třeba v roce 1990 4918 poutníků. A tak, jak jsem říkala, s tím rokem 1982 to bylo 1868 poutníků a teď v tomto století už těch poutníků je daleko více. Je to o 100 000 ročně a v roce 2022 bylo zaznamenáno přes 437 000 poutníků. Takže tolik v rychlosti o historii, aspoň trošku v kostce, protože by se dalo o tom vykládat hodně. A teď bych se ráda vrátila ke své cestě v květnu, kdy jsme já a kamarádka vyrazili letadlem do Porta z Prahy. To bylo 11. května 2024, kde jsme přespali, protože jsme se tam dorazili večer a ráno jsme se vydali do Porta, prošli jsme si Porto, protože Porto je moc krásné město a šli jsme do katedrály v Portu si orazitkovat kredenciál. A pak jsme se už vydali směr Santiago a ušli jsme, kromě té dopolední procházky po Portu, jsme ušli přes 16,5 kilometrů směrem do části Matosinhos. Tady nejdříve nasdílím mapu, která mi někam zmizela. Dobře, takže nebudu sdílet mapu. Když jsem chtěla tu mapu, podívám se, jestli tady, jo, tady bude ta mapa. Dá se to představit? Dá se, super. Takže věřím, že vidíte mapu, portugalská cesta, která je teda registrovaná z Lisabonu do Santiago de Compostela. Většina poutníků jde tady z Porta a pak do Santiago de Compostela. Je to přes 200 kilometrů, uvádí se 270, 280, záleží, jako cestou člověk půjde. My jsme šli teda tou pobřežní cestou a vyrazili jsme z Porta do Matosinhos. Není tady zaznamenaný na cestě, ale bylo to 16 kilometrů. A pak jsme šli podél té pobřeží a v Portugalsku a pak jsme vlastně v Redondele přešli do španělského Viga a odtud potom tady k touhle trasou. Já teda dám stop sdílení, protože chci vám nasdílet tečky. Tak, ještě jednou sharing.
Zde. Tak, věřím, že mě vidíte na fotkách, takže tady je úplně začátek mé svatojakubské cesty v květnu, kde jsem se vyfotila ještě svěží v vodě doma tady ve Slezsku pod Beskydama. Pak mě manžel zavezl do Ostravy Svinova, kde jsem odjížděla s tím báglem, co mám na zádech. Myslím, že potom tam dál bude na fotce. Doporučuje se do 10% vaší váhy, takže já jsem měla něco přes 6 kilo a bedlivě jsem si to hlídala, aby opravdu to nebylo více. Tady již už jsme v Portu a to je naše první ubytování, kde jsme přespali v tomto hotýlku. Byl to umělecký krásný hotel, takový fakt artový hotel. A tady už jsou fotečky přímo z Porta, kde vidíte spoustu kostelů a nádherných fakt památek. Doporučuji Porto si projít a navštívit, protože je opravdu nádherné. Tak, tady jsme si ještě posilovali, dávali jsme si kávičku na cestě a šli jsme, v poledne jsme šli na začátek cesty v Portu. Tady vidíte tahle označení, které vás provází celou dobu cesty. A toto jsou fotky, tyto dvě jsou fotky před katedrálou v Portu, kde jsme si vystali celkem dost velkou frontu, abychom měli oficiální začátek cesty a razítko v kredenciálu. No a tady už je to k večeru, odpoledne jsme přicházeli vlastně tady k tuhle, tam máte moře, oceán a tady vlastně je velký most přes jakoby, já jsem původně myslela, že je to řeka, ale to je vlastně jakoby vnitřek vstupu, aby tam lodě mohly, jo, tady vidíte nástupiště, lodiště, nebo jak se to odborně říká, to mě neberte za slovo, ale prostě tam bylo spoustu lodí a přes ten most jsme přicházeli a tady jsme s Evičkou bydleli. To bylo naše druhé ubytování. Ještě úsměvy, krásné počasí, opravdu se vyčasilo a odpoledne bylo pěkně. Tak a tady už je cesta druhý den, kdy jsme vlastně, ještě bylo nádherně dopoledne a šli jsme touto cestou. Tady k touhle cestou vlastně vás to doprovází po celém pobřeží v Portugalsku. Pokud si vyberete tuhle cestu, krásná značení podél, krásné výhledy. Opravdu ta cesta je velmi, velmi příjemná. A musí tam být i krásný pobyt, když si vyberete jenom prostě tam zajet a pobít tam. No a pak se počasí jakoby zvrtlo a tady vidíte už, jak je ta obloha tmavá, jak bouří ten oceán, vlny byly vysoké a pak začalo i pršet. A byť jsem tvrdila, že máme objednané slunečné počasí, tak pončo, které jsem si dokoupila na poslední den, tak bylo nedílnou součástí mého oblečení a víceméně to bylo nejčastější část oblečení. Takže to jsou pár fotek podél pobřeží. A tady to je naše bytná z ubytování třetí den, kdy jsme ten druhý den neskutečně promokli, tak jak na těch fotkách v minulém slajdu bylo vidět, jak začalo pršet, jak fakt bylo i větrno neskutečně. Byla to velká výzva, protože jak prší a fouká vítr, tak je to velmi nepříjemné. No a tady je začátek třetího dne, kdy jsme vycházeli do Apulia a bylo to celou dobu v dešti, větru, neskutečném. Tady ještě ráno teda úsměvy s naší bytnou a to byly asi jedny z posledních úsměvů na cestě ten den. A pak jsme vyrazili
vyrazili, to ještě je v té Apulii a jo, tak to už je další den, ale vlastně ten třetí den jsem já osobně měla velkou krizi, protože v tom podél oceánu úplně nejsem. Já miluju moře a moc ráda k němu jezdívám a ráda si užívám prostě to prostředí u moře a koupání v moři za krásného počasí. Jinak vodu nejsem úplně nějaký vodní mil, nebo jak se to říká, abych se čvachtala ve vodě a potřebovala mít neustálý kontakt s vodou. To úplně tak nejsem. A ta cesta podél toho pobřeží v tom větru a dešti, kdy máte promočené i prádlo a vůbec nevíte, nevidíte a jdete vlastně tou dřevěnou uličkou nebo takovýma polníma cestama, ale tam je nános písku, takže se boříte v písku a vlastně jdete takovým skoro až tunelem a nevidíte, tam není jakoby cesta zpět, tam prostě musíte jít a to je opravdu ta cesta s velkým C, kdy se spouští neskutečné procesy, kdy tam opravdu si mnohdy šáhnete i na dno svých nejen fyzických, ale i psychických sil, protože ty myšlenky, které přicházejí o tom, že se na to můžete vykašlat, zabalit a že to nemá cenu. A tak to prostě tam přicházejí, protože je to náročné. Ale pokud si jinak nemáte jinou cestu, musíte jít. Takže jdete, pak jsme přespali. Takže to bylo podél pobřeží druhý den 22 kilometrů, třetí den také 22 kilometrů a ten čtvrtý den byl za odměnu, byl to odpočinkový. Měli jsme naplánovaný 9 kilometrů, ale nakonec to bylo asi 13 kilometrů do Eposende. A pro mě už to bylo, já jsem myslela, že prostě z třetího na čtvrtý den, že ten čtvrtý den ráno nevstanu, protože mě tak neskutečně bolelo tělo fyzicky, že my opravdu jsme přišli do ubytování, dali nohy nahoru a jenom leželi a spali. A ráno jsem se probudila a byla jsem jakoby překvapená, jak dobře mi je, jak mě to tělo prostě nebolí, jak by tam něco fakt došlo k nějakému cvak, přepnutí a byla jsem naprosto v pohodě a vyrazili jsme. Evička teda procesovala čtvrtý den, takže to bylo taky výzva. Šli jsme do Eposende. No a tady vlastně je pár foteček už z těch poutí, pak jsme šli do Viana de Castello, což bylo 25 kilometrů. Tady vidíte, jak je všude jakoby mokro a procházíte vesničkama, zvláštně pro nás na Arkáde, Rande. To bylo fajn si vyfotit, ale tady vidíte ty procesy. A tady ta fotka, my jsme došli do části, protože Evička měla původně jít jenom týden, takže na ten den už jsem si zháněla ubytování jenom já pro sebe. Takže jsme měli jedno lůžko, jenže Evička právě na té pouti dochází k různým procesům. Nechci nějak konkrétně mluvit o jejich procesech, ale prostě došla k závěru, že půjde se mnou celou dobu, že teda neodletí po 7. den, ale půjde se mnou. Takže neměla žádné ubytování. Takže jsme spali na téhle jedné posteli. Protože to zrovna byla taková nějaká jakoby chatička v polích, kde nebyla možnost jinde se ubytovat. A jelikož neskutečně lilo, tak už jsme neměli po těch 25 kilometrech prostě sílu pokračovat. A já jsem tam navíc měla zaplacené už to ubytování. Takže jsme skončili na jedné posteli. A tak, jak nás vidíte v tom oblečení, jsme padli a spali až do rána. Bychom se probudili zase do deště a vyšli jsme směrem do Redondela, kde vlastně to bylo úžasné, tam se odpoledne vyčasilo a bylo to 18. května, kdy
do Redondela, kde jsme, mm, kde jsem měla zrovna svátek ten den a procházeli jsme i takovým tunelem nebo pod mostem podél řeky, kde byla úžasná akustika a Evička tam zpívala a krásně se to rozléhalo. Takže mi to dala jako vykmeninám, což bylo moc milé od ní. No a potom tam jsme přespali a potom jsme vlastně šli do Viga a z Viga jsme pokračovali do Pontevedra, takže to bylo dalších 20 a 15 kilometrů. A tam jsme bydleli v tomto domečku, to byla neděle a my jsme přišli k tomu domečku a byli jsme promočené a to byl takový ten kamenný dům, který má hrubé stěny, hrubé zdi a tento dům může být úžasný v létě v horkých dnech. Že my jsme byli vymrzlé, mokré a bydleli jsme tady, jak jsou ty dveře a tady prostě celý ten apartmán, to bylo nádherné ubytování. Dopřáli jsme si teda luxus a nebydleli jsme v Alberzích s Evičkou, ale dopřáli jsme si tady k tohle. A to byla neděle, kdy vlastně bylo všechno zavřeno a my jsme za celý ten den měli jenom jednu kolu a jednu čokoládu na půl, takže jsme přišli hladové, zmrzlé a mokré. Paní nás teda ubytovala, ukázala nám všechno. Vlastně a bylo to v lesích, úplně na samotě, že nebylo možné si kdekoliv cokoliv koupit a navíc v neděli oni mají zavřeno. Takže paní tam pro nás měla po jabku a flašku vína a vody a my tím, že nepijeme, tak jsme říkali, ježiš, co teď? Tak asi držíme úst, že nepijeme, takže jsme požádali paní, jestli náhodou by nebyla tak laskavá a neměla něco, co by nám mohla dát. A byla úžasná paní, protože nám přinesla spoustu věcí, že si můžeme uvařit, vajíčka, těstoviny, nějaké věci, takže my jsme se dali do vaření, já jsem si udělala vajčinu, Evička si těstoviny vařila. Tom paní přišla s udělanou mísou salátu s tuňákem, úplně luxusní věc, takže my po té vaječně a těstovinách jsme ještě snědli ten salát, kterého bylo celkem dost. A aby toho nebylo málo, tak pak přišla paní ještě s uvařenou kávou a tady s těma livancema. Ono to bylo sice asi jenom mouka ve vodě a usmažená a pocukrovaná, ale víte, jak to bylo výborné po tom celém dni v podstatě utrap a hladové, takže my jsme to spořádali, celý ten talíř a pak lehli a spali. Jakože úžasné, fakt jako velká vděčnost za tady tyhle. Oni ti lidé jsou na cestě velmi milí k těm poutníkům a vždy vám vyjdou vstříc. A bylo zvláštní, že kdykoliv jsme třeba zbočili z té poutní cesty, protože jsme se rozhodli, že teda nepůjdeme do kopce tím lesem, ale půjdeme po cestě, která ta cesta stejnak vedla do kopce, tak normálně zastavovala auta, říkala, že tudy nevede jakoby kamíno, že musíme se vrátit, jo, pořád nás posílali zpátky. Jakože spousta takových zajímavých historik z cesty. No a my jsme se v Pontevedře jsme se rozdělili a Evička zjistila, že už nepotřebuje jít tu pouť, že to měla prostě jinak. To měla vlastně naplánované na týden a už šla díl než těch 6 dnů. Takže se rozhodla, že odjede, takže odjela vlakem do Santiaga a já jsem pokračovala sama. A první ta cesta do Caldas de Rey, to bylo 13 kilometrů, to bylo velmi příjemný. 13 kilometrů, protože já jsem byla už v poledne jakoby v Caldas de Rey, jsem si našla ubytování v motelu, takže jsem si užila i vidíte, že se celkem i vyčasilo, že jsem nemusela mít pončo a došla jsem do ubytování v motelu, kde to bylo taky velká výzva, protože to byl takový ten motel, který vidíte v amerických
filmech na dálnici, ale tady to bylo v poli mezi vinicema. Já ho myslím nemám vyfocené, no nemám. A takže tam jsem přespala a pak jsem pokračovala do Padronu. A to jsem šla 26 kilometrů, to byla pro mě nejdelší túra. Počasí bylo takové, jak vidíte, nepršelo, myslím, ten den, jenom bylo pod mrakem, chladněji, ale to bylo fajn pro tu cestu, že prostě jdete a ubytovala jsem se v Padronu, a pak už jsem to měla do Santiago, to byla vlastně jakoby poslední noc před Santiagem a pak jsem to měla do toho Santiaga 22 kilometrů. Tady vlastně jsem odcházela z ubytování, to je jakoby poslední ráno mé poutě, pardon. A tady vpravo vidíte mandlový kej. To je úžasná záležitost, který jsem si koupila v té, myslím, že v Caldas de Rey, nebo v té Pontevedře, myslím, že v Pontevedře jsem si ho koupila. A jako za odměnu, jak jsem úžasná, že prostě jdou, protože já, která jsem před 2 lety vůbec nechodila, protože mě bolela záda. A já jsem měla už 200 kilometrů za sebou, takže to bylo pro mě něco jakoby neskutečného. A na začátku cesty jsem úplně nevěděla, jestli jako dojdu kam mám. Takže jsem se takhle odměnila a on byl celkem velký, takže jsem ho vždycky přikusovala. Takže to byla taková krásná odměna. No a pak vlastně ten 11. den poutě jsem se dostala do Santiaga, tady před tuhle úžasnou katedrálu, které jsem na začátku vykládala. A byl to pro mě emotivní, neskutečný zážitek, protože jednak vidíte, jak se krásně vyčasilo, byť i pršelo po cestě. Takže a bylo chladno, já jsem tady měla teplou celkem bundu, kterou jsem si potom postupně sundávala a bylo to velmi emotivní, i slzičky samozřejmě byly a došla jsem teda do Santiaga, vyzvedla jsem si tady tyhle poutní věci, kredenciál mi potvrdili a já jsem byla na konci své poutě, takže tolik k pouti, mé pouti v květnu letos do Santiaga. Ta pouť mi hodně vzala. Vzala mi hodně mých starých přesvědčení, mých starých úhlů pohledu na spoustu věcí a jsem velmi vděčná, že jsem se rozhodla, že jsem touto cestou šla. Došla jsem k poznáním, jak málo nám stačí k životu. Prostě 11 dní s báglem na zádech a nic víc nepotřebujete. Opravdu nepotřebujete k životu vůbec nic. A když zjistíte, že jste tady a teď a jenom jste, tak to je to nejvíc. A pak to stačí a spoustu věcí, které my hromadíme během života, k tomu opravdovému životu nepotřebujete. Tak to bylo jako fakt poznání, wow, teď já vlastně, co já potřebuji. Sebe. Sebe a kreditku a někdy ani tu ne. Protože ti lidé opravdu jsou úžasní po té cestě. Takže to je k té cestě do Santiaga. Samozřejmě budu tyhle besedy jednak pořádat živě a jednak taky tady jakoby na Zoomu, takže kdyby vás to zajímalo, samozřejmě se můžete kdykoliv přihlásit. Já budu vděčná a můžete se mě zeptat na cokoliv. A ještě bych vás ráda pozvala, protože jsem letos pořádala přes léto Moravskoslezské kamínoznaty, kdy jsme nešli najednou, ale šli jsme vždycky co druhou sobotu přes prázdniny. Moc jsme si to užili i s lidmi, kteří se přihlásili, takže jsme si to užili. Byly to cesty 13 až 15 kilometrů. Bylo to tak účelně zvolené jenom krátké cesty po Moravskoslezské cestě, která je oficiálně poutní cesta z Polska přes Mikulov, Vídeň, Rakousko až do Santiaga. Je to jedna z oficiálních 12 poutních cest.
A my jsme jí šli z Hradce nad Moravicí ten první den a myslím si, že jsme si to moc užili a bylo to tak zvoleno, aby mohly jít rodiny i s dětma, i s pejskama, aby to prostě nebylo přes těch 20 kilometrů, takže takhle to bylo zvolené. A došli jsme na konci srpna, 24. srpna jsme došli do Náměště na Hané, v den, kdy bylo neskutečně teplo a byly to dlouhé, myslím 14 kilometrů nakonec a tam se děly procesy, takže velká vděčnost za to. A pořádám nebo organizuji od 31.10., což znamená skoro za týden nebo víc jak týden, příští čtvrtek. Budeme vycházet ze sloupu, kdo byste měl zájem se přidat, ze sloupu do Křtin. To bude nějakých 20 kilometrů, ve Křtinách bychom se ubytovali, přespali a pokračovali do Brna. To bude asi 27 kilometrů, záleží, v které části toho Brna se ubytujeme. A potom z Brna další třetí den je to do Židlochovic, to by mělo být asi 22 kilometrů, kde přespíme a budeme čtvrtý den pokračovat do Strachotína, kde máme ubytování pravděpodobně na Moravském statku. Bude to také 22 kilometrů, pokud to půjde a budeme to zvládat. A pátý den bychom měli dojít přes Dolní Věstonice do Mikulova. To už bude trasa asi 14 kilometrů dlouhá a tam zakončíme 100 kilometrovou nebo 103 kilometrovou pouť v Mikulově. Samozřejmě můžete se přidat na 1, 2 dny, nemusíte celou trasu, jenom prostě si zkusit, jaké to je s baglem na zádech, prostě jít, vykládat si nebo taky mlčet, prostě tak, jak každý potřebuje a užít si to. Takže vám nabízím, můžete se ke mně přidat, je to akce zdarma samozřejmě, takže kdykoliv, kdekoliv můžete do toho přistoupit anebo jít ze sloupu od kostelíka, myslím, svaté Panny Marie, pokud si to dobře vzpomínám, a odtamať půjdeme 31.10. Budu to na svém profilu ještě na Facebooku promluvat, v kolik hodin a kde se přesně sejdeme, abychom se potkali a poznali a touto cestou. Takže pokud by vás to zajímalo a volalo, tak určitě mi napište a budu se na vás moc těšit. Krásný den.